S Litoměřicemi mi to bylo nakonec velké drama se šťastným koncem. Jak byste ten zápas hodnotil? Myslím si, že ty dvě třetiny jsme odehráli velmi slušně a škoda, že jsme dali akorát jednu branku z těch šancí, které jsme měli, a třetí třetinu, nevím, co se stalo, něco jsme si řekli po druhé třetině a pak jako kdybychom se začali bát o výsledek, místo aby jsme přidali ještě nějakou branku, ale i tak si myslím, že tu třetí třetinu jsme nějakým způsobem odehráli dobře a drželi jsme furt stav 1-0 a pak bohužel ta blbá situace po buli a vyrovnávací branka, no, ale v tom prodloužení se nám to otočilo a získali jsme 2 body, takže jsme určitě spokojení. Vlastně zápas jste začali skvěle, v první třetině jste Litoměřice úplně přehrávali, tam jste dokonce měli za třetinu přes 20 střel. Co chybělo, aby se protrhlo to ta střelecká smůla? Jednoznačně branky z těch šancí, co jsme tam měli, tak jsme prostě golmana dostrefovali, trošku klidu v té koncovce a mohlo to být rozhodnutý po první třetině, jo, ale jak říkám, no, my jsme zatím šli, makali jsme celý zápas a nakonec jsme rádi, že jsme získali aspoň ty 2 body. Pak se zápas vyrovnal, ale paradoxně vy jste otevřel skóre tím vaším golem. Vlastně ze situace, kterou jste zkoušel celý zápas, tak bylo to zádosti učení, že se vám povedlo, tam, že to spadlo do brány? Já jsem rád, už nevím ani, kdy jsem dal góla pořádně v Brodě nebo tady, takže aspoň se mi to vrátil. Už jsem tam měl dost šancí v první třetině, mrzelo mě, že mi to tam nepadlo dřív a o to víc jsem pak byl rád, že mi to tam padlo hned na začátku druhé třetiny, takže se mi hrálo trošku uvolněnějíc, ale na druhou stranu říkám, že těch branek na tolik šancí, kolik jsem měl přidat víc. Litoměřice potom vlastně srovnali při hře bez brankáře. Jak těžké pro vás bylo se potom skoncentrovat na to prodloužení, do kterého jste vlastně šli i v oslabení? Řekli jsme si, že musíme hlavně to oslabení dobře zvládnout, protože si myslím, že ty oslabení jsme hráli taky celkem slušně, měli výborně a počkat si na nějakou situaci po tom oslabení a dát gól a to, že nám tam vyšla hned přesilovka, že byl faul a kluci dali gól z přesilovky, tak to bylo jedině plus. Vy jste si sem vlastně zase odskočil za Vlíčkova Brodu a odehrál se tady ten vlastně poslední domácí zápas základní části do Slávy. Tak jaká je vaše forma teďka, jak se cítíte na ledě? Jo, tak já jsem se cítil teď poslední 14 dní fakt špatně a mizerně, tak moc mi to nešlo, tak doufám, že jsem se dneska trošku nastartoval, že už se mi trošku hrálo líp a věřím, že jsem byl platný i celkově tady, protože nevím, jestli se tady ještě objevím letos, takže určitě jsem rád, že jsem tady mohl být, snad jsem byl přínosem a tím bych chtěl i poděkovat trenérům a všem, kteří mi dali tu možnost tady letos působit a vytěžovat mě tak, jak mě vytěžovali. Vlastně poslední kolo základní části vás čeká v Benátkách, kde budete bojovat o to 4. místo, které vám zajišťuje tým výhodu do čtvrtfinále. Objevíte se tam vy? Nedokážu odpovědět, ale myslím si, že určitě ne. Že už v Brodě se taky chystáme na play-off, kde máme 2 zápasy do konce a věřím, že to i kluci beze mě zvládnou, takže po to bych se nebál. Bavili jste se teďka ještě s klukama o tom zápase, co vás bude čekat jenom tak? Jenom trenéři něco nám říkali zhodnocení po zápase a příprava na tu sobotu a příprava před tím playoff, ale pak už jste se mi stáhli vy, takže už nevím, co kluci teď řeší v šatně, ale jo, tak určitě tak playoff se blíží, už je za rohem a všichni se na to těší a ty hlavy už tomu směřují, protože to je nejdůležitější a nejkrásnější část sezóny a na tu se každý určitě těší a o to bude v tu sobotu pro kluky motivace uhrát si to 4. místo a mít výhodu toho domácího prostředí, protože je to určitě plus.